stále je hezký, ten areál pěkný, travnatý. Jezero vzniklo uprostřed sopečného kráteru. Uprostřed se nachází ostrov Samosir, na který se pojedu podívat. Na ostrově žijí batakové. Jsou pro ně typické domy s tvarem střechy, které vypadají jako domy zvířete. Ahoj. Potkal jsem se s mladým studentem Frankiem, který mě na ostrově provedl. Tady plantáže s kafem. Se tady hodně pěstuje a zpracovává. Místní sbírají cibuly. Jdeme se podívat do místního muzea. So it's for protecting them. For protecting us, like this datu. So datu is in Indonesia shaman. So it's you put in the front of your house to protect the house. Like this one, you see the two bombs? Yeah, that's it. But now, people leave the guard. So now it's just the decoration, you put in the table, in the room. So special song. This new version. Like to get? Hola! I don't know. Hola! A co stojí je pro místní dlouholetá tradice a často i způsob obživy. A přijíždím od jezera Toba do města Bukittinggi. Připojí se ke mně ještě jeden francouzský cestovatel a potkáváme místní holčinu Faridu, která nás provází městem. A v jedné z místních restaurací objednáváme specialitu syrová šlehaná vajíčka s čajem a cukrem. Look. Yes. A v parku za městem je výhled na dvě sopky, na které se dá vystoupit. Tu
že nejsou zde tunely, které sloužily za druhé světové války jako ukryt pro japonskou armádu. Yeah, that's nice. Fish? Taste. You want to taste? Is it sweet? Yeah. Sweet? Manis? Pedas. Pedas. Ah. Okay. Good. Lama, ada. What is? Lama is sweet. I like too. It's been delicious. Uh huh. Yeah, lama. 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 Okay. Lama. Hmm. Na tržnici kupujeme durian, který tady mají všichni moc rádi, a tak ho chceme vyzkoušet. So what we have for dinner today? Yeah, it's fish with spicy sauce. It's called ikan asam pade. Okay. And this is fish too, but different with that fish. It's called gulai ikan lele. And then this is rendang. Oh, it's made with rich a lot of spices. It's just nice. Yeah. It's so good. Thank you. Koupili jsme si tady tohle ovoce. How it's called? It's durian. Durian. Can you show me? Problém tohle ovoce je, že hrozně smrdí. Obsahuje v sobě totiž hodně síry. Oh. Yeah. Crazy. It's so delicious. You guys have to try this. First impression. Don't vomit. But finally it's good. First taste it's not so good, but when you like swallow it, it gets better. Yeah. Oh my god! No, I don't like it. Whoa. I need to. Oh. You know, half is yours. Přijíždíme do Rahauveli a v okolí se tady všude pěstuje rýže. Do you know about the palace? Ah,
Yeah, it's old traditional, but it was remake because before it was fired, it was modified. In the past, a long, long time ago, all local people have house like this. Oh. My grandma too. But okay. after time, they look modern style. Hello. Hi. V roku 1833 sloužil palác jako sídlo krále místní etnické skupiny Minan Gabal. Ornaments, you mean? It's handmade. Oh. A lot of people are handmade. Okay. Cool. Charakteristická pro místní stavby je hlavně střecha, která je ve tvaru bůvolých rohů. A jako poslední výlet plánuji vystoupit na sopku Kerinči. Tého guida. První úsek začíná pralesem. Tady bahínko. Celá vlhko, ale jinak to jde. Cestou potkáváme hodně místních. Překvapivě Indonéze nalezou na kopec. Tady baštíme oběd. Výstup nahoru je v podstatě jedno velké smetiště. Let's go. Ayapargi. Let's go. Prážíme do kempu 3, který je 3000 metrů 300. A budeme tady přespávat dneska. Pět ráno, zbaleno, vyrážíme na vrcholek, kde budeme na svítání sluníčka. To vypadá na vrcholu, pěkný hnus. Sopka tady na nás pouští plyny. Cool! How are you? I'm fine. Ah, okay.